tady zeď. Nachcala do ní voda, tak spadla. Víc k tomu nemá. Ten film je na takové docela obtížné hraně vlastně tragédie a komedie, jo? Jakoby, nebo dramatu a komedie, což je docela těžký a diváci to nemají moc rádi, jo? Protože nevědí, jestli se můžou nebo mají smát, nebo jestli to prostě jako je vážná věc. No. My jsme jezdili na Králický sněžník na gymnáziu skoro každý víkend, musím říct, a známe to úplně dopodrobna. To je nám svět velice blízký a ty hory já mám hrozně rád, protože jsou nevyspytatelné. To jsou zvláštní hory, jako že Šumava je zádumčivá, Krkonoše jsou takové jako malebny a tohleto, a Jeseníky jsou nijaký. Jo. To prostě a dokážou být i nebezpečný, i strašně příjemný a prostě jsou takový opuštěný těma lidma. Jo. Jak byl odsun Němců, tak od té doby to je taková trošku krajina nikoho. A trošku ty lidi poznamenává a ty lidi trošku poznamenávají tu krajinu, což je na tom hrozně zajímavé. Počkej, až dostavím barák. Zahral jsem pěknou krbovou římsu. Je to zpracování nebo střih i kamera vlastně nějak jako by měli splývat s tím světem, jo? Neměli ho rušit nějakou dynamikou nebo jízdama a tak dál. Takže to byl záměr, který měl ještě podtrhnout tu statičnost toho světa. Tam je několik takových jakoby skrytých vtipů nebo skrytých jakoby souvislostí, které se odkrývají docela těžko a jenom pozorný divák si jich vlastně všimne. Nechceš svíst? Kam bychom jeli? Uvidíš. Pro mě je to spíš jakoby k tomu vyznění toho filmu, já cítím spíš jakoby optimisticky. Já to cítím tak, že prostě mám velký respekt k lidem, jako je Maruna. Jakože prostě tohle ustojí a bude tam a bude mít dítě a bude se starat o tu mámu. Vlastně to je prostě nasmeknutí klobouku pro mě. A faktem je, že ten kraj má velikou výhodu, že se ti lidi nezabývají prkotinama. Že prostě věci, které v Praze, když vám ujede tramvaj, tak prostě člověk okamžitě vypění a je naštvaný. A tady se to stane prostě za daleko dramatičtějších okolností, že člověk nějak jako na to reaguje. A taky si tam lidi umějí zatopit, že třeba. Což je jako taky věc, která už je trošku jako pro nás vzdálená. No. Jste svobodné? Mamo, to se nehodí. A já myslím, že ten film jako nekreslí nic na růžovo. Že je docela drsnej a myslím si, že je pravdivý, jak tam ten svět znám, ale není to o tom, že by to šlo všechno do kytek. Že to prostě je tak o tom vlastně respektu k přežití a té schopnosti vzít osud do svých rukou, nebo se s tím osudem nějak srovnat, což je případ Maruny. To já pokládám vlastně za optimisticky. Je to dobrý. Přidejte si! RVE. Energie českého filmu.